A nebo nahoru. U dětí na TikToku to bylo mega populární. No tak kámo, jestli mám čekat z tohoto toho další FNAF, tak jako OK. A to jsem teda zvědavý, jestli to bude aspoň trošku rozumný, ty vole. Aspoň trošku, tak. Trochu tady pokatuju do webku. A dáme na to. Let's go. Čau, Barry. Čau. Vyber kapitolu. Chce mi kdeme hru, prosím vás. Přijdu ze školy, daruju peníze a jdu užívat stream Zalut Mezenket. Zdravím chat a clouda Zalut, hej. Takže asi kapitola jedna bych typnul, jo? Dobře. Play Mark Settings. Ježiš, kámo, co to je za rozlišení tohleto? Ano? What the fuck? Dobře? Je takhle zvuk v pořádku. Co to je za hru? Nemám tušení. Dostal jsem prostě dneska tip, že si to musím zahrát, že je to zábavnější než to, co jsem hrál teďko. Tak uvidíme. On neví. Čete. Co zas nevím? Co zas nevím, chat? Mám to slyšet. Halo, you apply, aha. Mám to slyšet, jo? Dobře? Pořádku. Tak jdeme na to? Let's go. Kapitola 1, Tides Quiz, jo? Čau, kraboláku, děkuji, jo. Tak, já nechám přečíst a pak se na to vrhnem. Odložím si tu jeden sub. Budeš hrát Trek to Yomi. Ale nemám tušení. Jako ex-employee Playtime Co. se konečně vrací zpátky do továrny o hodně let později, co všichni ostatní zmizeli. OK. Skvělá. You are about to see the most incredible doll ever invented. Kámo, doufám, že mrká. Her name is Poppy. A má kuzy. And she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. Aha. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe. Takže panenka, která umí mluvit s dětma, jo? Dobře. To jsem, kámo, vůbec neviděl v Black Mirror tohle. Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. Ahoj, Poppy. I love you. Taky tě mám rád. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? Poppy flower je tulipán? I'm a real girl. Jsem se vůbec jistý, ty vole. Like you. What's the time? Playtime! Ty to Mark? Jo, Mark, if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. Tak jamon nesnáším panenky. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't... Aha. Jo, tady je ten Mark teďko konečně z toho. OK. No, má to kámo zajímavý lore teda. Všichni si myslejí, že stav zmizel 10 let zpátek. Jsme pořád tady. Najdi kytku. Počkat. Mám jakoby... Klikat na něco, nebo? Nechci se být zasnout, já tu mám docela tmu teďko. OK. Skvělý.
Tak. Je to, zvuk to nechám stejně prostě, jo. Jo, já to čete asi trochu víc vytáhnu. Protože potřebuje Katarina nějaký klipy na shorts, abych tak zase řval, že si něčeho leknu, jo, znáte to. Takže. Vypadá to tady rozhodně zajímavě. Tady je nějaká skrvavená kočka, ty jo. A tady je nějaký... OK, na 4 tlačítka, jo. Zasněj, ale já tu mám tmu, vole. Já tu normálně v pokoji mám tmu, vole. Tady je tma? Jakože fakt, já jsem akorát žlutej, to je celý prostě. Máš tam světlo? No mám světlo před sebou, jakoby samozřejmě, že jo. Jediný, co můžu udělat, je to vypnu tohleto světlo ještě. No, ale tak to je jakoby k ničemu, že jo, tohleto. To mi akorát kazí, ty vole, mojí jednu stranu. No. Tak jdem. Já jsem četavetný, nebojte se. Všechno je v pořádku. Takže, a komp? Komp nefunguje. Do píči, já jsem se lek, ty vole. Kurva! Do prdele, a nic, všechno je v pohodě. Item? Tak, halo, kazeta. Můžu jí, jo, já ji tam budu, já jsem se nejde použít, jo. Fajn. Ty, do čeho bych tak mohl dát VHSku, ty vole? Za zvuk, třeba sem? Čábor tady mne. Můžu? Ne, nejde to, okej. Okay. Open doors. Výborně, v pořádku. Jo, tady tak koukujeme jeden ten. Jde to? Jde je F? Aha. Ne, nejde to, vole. It's not working. Item. Ne, nejde ani E. Jo, what the fuck? Aha! Přijdu a dáme. Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent childcare, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. Uh-huh. No spoilers. No spoilers, so, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. No to se taky dá zvědavit, co tady tyhle všechno jako děláme. Okay. Připojáme to Bendyho. Kámo, já jsem nikdy žádnou hru podobného stylu nehrál, takže jsem sám zvědavý. Candy Cat Playtime. To je ta kočka, co tam leží, jo. Ta figurka. Tady je nějaká rozřezaná panenka další. OK, a to je všechno. Zdá se, že by tady ty vole byla jako nějaká interakce nebo cokoliv, co bych tady mohl použít. Aha, já můžu přeskočit, jo. Tady jsou nějaký zbytky zase. Nic. What the fuck. Tak já mám, to je úplně ideální, jakoby hra, když doslova už ty vole teďko, jakoby nevím, co tady můžu dělat, ty jo. Já zkusím do té mouše, budu se to tady jde vypnout, ty vole. Je to ono, že jo? Jo, tohle je taky sračka. Lepší? Lepší, jo, už teďka, super. No,
Tato to kukám asi úplně nedám dokupy, dokud to neotevřu. Krabice, ty vole. Nic. Teďka jsem začal, ano, ano, doslova teď jsem začal, ty vole. Koš. Nic. Jo. Jako fakt přemýšlím, kam bych teďka můžu dát tady skákat? Já můžu i skákat, aha. OK, tak zkusme se možná nahoru. Dobře. Oh! OK, tak platformu tady asi úplně funguje, ty vole. A výborně. Jsem nahoře. Jak je ta poradím, jsem barva slepá, ale to je v pohodě, já jsem zase úplně blbej třeba jako jo, takže... Ty kámo. Kam bych se chtěl teďko ale dostat, jo, to teda se mě... Vláček má různý barvy. Zelená, růžová, žlutá, červená, ježiš kámo, obviously. Ještě je tam. Zelená, růžová, žlutá, červená. Zelená, růžová, žlutá, červená. Zelená, růžová, žlutá, červená. Let's go. Progress. Tak. OK. Vypínám světlo. A bude jako tady trochu větší tma, jo. Tak je tu stále tma a další kazeta, jo. Grab pack training. Nic. Stále nic. Vezmu kazetu a kazetu vložím zde. Nefunguje, ty vláho. Jasně, takže ona... Jo, takže to tady je přímo barevný předavač k té konkrétní kazetě, jo. Fajn, pojď. Holbot canons. Pull trigger to fire. To vypadá nějaká mechanika, která bude přímo ve hře, ty vole. Do not fire... Jasně, ať kouvr, rozumím. Má to i navágený... Jo, jasně, on má i vodivý kabel. Používejte svůj grab pack... responsibilně. Takže to je tohle? O, děkuji. What the fuck? Ty kámo, to je strašně zajímavý tohle to normálně. To je doslova Half-Life 3 tohle to, ty vole, má to fyzikální model. No, tak jo, tak jdeme na to. A. Takže to jakoby otázkou je, kam bychom teďko chtěli jakoby jít dál. Přemýšlej. Venta, venta je docela susno. No ale tam se nedá, tam se kámo nedá někam dostat. Já bych se měšel jako schválně. Tak, tady to nejde. Toto jsme už skákali a tady je koukám taková tam modrá sračka, no. Aha. Welcome to Playtime, výborně. Hu, u, g, g, i. Skvělý. Já tam popustil, koukám ještě tamhle tu druhou. A tu druhou srajdu.
tamhle je akorát modrá. OK. Takže toto je Huggy Wuggy, to je prostě nějaká hračka, jo, fajn. OK. Teď se zdá trochu jako lag, dobře. A můj klíč. OK. A klíč acquired. Jo, já se tak nemůžu přečíst, že čemu by ten klíč tak jako mohl být teda, jo. Huh. Počkat, to je zrcadlo? Stav online. Testování, inovace. Theater. Interesting. Zavřeno. Zavřeno. No tak jo. Tak tam zkusíme kámo projít, to jsem teda zvědavý. Tak. Staff roomka s elektřinou, jo? Co vím, teďko to dá. Remember, buď hodný na ostatní, choď včas. Neschovávej se za dveřma, aby si vyděsil Late Pierre. OK, dobře. Je to hra pro těhletý děti? No, to určitě. Tohle kámo řekni Marvelu, že tohle je horor, ty. High voltage. Aha. Grab to the... Jo, jakože... Počkat. Počkat. Do píče, já se zase úplně ztrácím normálně. Tady nic. Tady je strašně moc krve. Je to v tom videu? Já to vím. A to už jsem zapomněl. A tady to je. Výborně. Takže, pojď hej. Bot jedna. Ne. Tady bot jedna. Počkat. Tady to váže tak krátký ta sračka? Kámo, co dělám kurva špatně? Nejsem to magnet dneska na hádanky, ty vole. Jde to dostat sem prostě? Nejde. Taky ne. Touch with wire to power. No teď já? Proč to kurva nefunguje? Takže ještě jednou, nahoru. Jasně, teďko, jo takhle, takže tím já to zapnu prostě. A můžu to jakoby já nějak takhle spojit, co bych to tady nechal? Zkusím to. Ne, taky nejde tohleto. Do prdele, ty vole. Takže ještě jednou. Takže zva, teďko to mám zapojený. Jde to kámo někam semka položit? Jde to nějak zauzlit, zaaktivovat? Nejde, koukám. Takže znova, jdeme dál prostě teďko. No a tady to končí prostě. Já prostě tam nemůžu jít dál. Aha, to je celý? Ježiš, to je debilní hádanka, ty vole. A kde je ten panák? A
OK, tak to bylo zajímavý. Testování inovace ty je, takže to jsme tady. Máš to vážně moc na hlas, dobrý, já to teda slyším. Já jsem to věděl, že to má možná trochu přehnaný, ty vole. Tak. Make a friend, jdeme si dělat kamarády, jo. Candy Cat Playtime. A teď jsem ho kámo viděl. Skvělý. Stuff only, ty vole. Starway to hell. Jo, tak se kámo určitě třeba vůbec jako neleknu, jo. Ahoj Tomáš, děkuji. Jasný. Ahoj chat, long time mnozí zalutlové. Tomáš, děkuji. Skvělý. Tamhle další kazeta. Tak, a nikde nic, jo. Ne, kazeta, kazeťák. Zatím. Fe, what the fuck, kámo. Budeš dát druhou kapitolu, to záleží na mém drahém chatu, pokud vás to bude zajímat. Takže. Pamatujte, berte si přestávky. Přestávky na 10 minut nejsou povolené. Aha. A. To je jakoby... Počkej, co to je jako baterie? Čau, kuželi, děkuju. Jo. Přeji hezké strašení mrkající smiley. Dobře. Dá se tady skočit? Nedá. Dá se tady spadnout? Jasně. To vypadá, koukám, jak nějaký baterky prostě. Handle with care. Jasně. Který to já potom použiju, abych tyhle tak něco pozapojoval. I tak ta hra má, koukám, jako asi dost blbou optimalizace, ne? Se všechno laguje jak hovado. To je pak nějaká díra. Je to indie, jasně no. Playtime large. OK. Teď jak ta potřeba se dostat zpátky nahoru. Jak to udělat? Tady? Ne, to spadne. Coinbase akce jsou nejdíž za celou dobu, to mi kámo radši ani neříkej. Když jsem dneska viděl, kolik má Bitcoin, tak mám normálně si to chutí, ty vole, to prodat. Tak. Co třeba tohleto? To taky tak, ty koukám asi nebo to je vždy, jo. Úplně. Tak, nikde nic. Taky kámo nevylezu nahoru. Ty vole, já se budu koukám dneska ztrácet ještě asi hodně dlouho, co? Třeba tady ta debilní díra teda. Jde tam nějak skočit, taky nejde. A ty baterky, no já už kámo jednu mám, to už za mě je všechno, co já potřebuju. Aha. Děkuju Tomáši, děkuju. Možná... Že to je po těch krabicích třeba? No, ještě jednou. Tady je ty vole nějaká modrá... Nějaká modrá ty vole prostě plocha, to je všechno. A někde jinak nic. A počkat moment.
Taky nefunguje. Vždycky je moc zábavný hrát tyhle ty hry, tyhle, dokud člověk jakoby nezná ten info, co má dělat dveře. Dveře otevřít nejdou, co jsme už zkoušeli. Vždycky kámo ani nehnou. Je to, že takhle to najednou jde. Počkat. To bez dává smysl, proč tyhle jsou tady dvě jiný barvy, když tyhle já mám modrou ruku, to je jako, že spojíš ty barvy a máš to, ne, to taky asi nebude, to asi nebude s těmi tím mít nic společného. Zelená. Jo, a teďka se koukám zpátky v té Bay 2, že jo, takže já tam půjdu dát tu druhou baterku. Jasně a nic. Takže prostě jsou tady prostě někde ještě dvě tím pádem. To mě fakt zajímá, kde. Let's go progress. No já se teda zkusím vrátit zpátky. Toto je pořád zamčený. Tak to hledat dál. What the fuck? Jak je to na to, že ty baterky mají ty vole svítí, tak je to já fakt nikde jako nevidím ty vole. Jako třeba očekával bych, že je tady ty vole odsaď prostě uvidím, jako že je fakt uvidím. Ale teda, jo počkej, teď jsem jedno viděl? Támhle je. Pojď. Super. Tak to byla ta dobrá náhoda tohoto zrovna. Aha, můžu jít stáhnout dolů? Výborně, takže to je 3. Tak kde by kurva chtěla být ta čtvrtá, ty vole? Ta je třeba za těma bednama, pojď. Tamhle koukáme nějaká... Ne, to je prostě průhledný sklo. Ty vole, byla tam, vážně? Ty kámo, to fakt... Já teda fakt jako třeba nikdy nic nevidím jako normálně, jo. Pojď hajzla. Tak co je to tady? Ne, to je akorát zbytek nějaký panenky tohleto. Žádnej bordel tady jako nikde nevidím. Ty králo, to je pain dobrý. Možná, že když tam dám to třetí, tak třeba se objeví ta čtvrtá. Možná. Tak co, máme? Super. OK. Tak kámo, kde by do prdele chtěla být další baterka? To musí být v té místnosti. Skočit tam nejde, takže na regálech to nebude. Takže maximálně tady někde ty vole mezi nima. Nic. Taky ne. Taky ne, tak nic nevidím. Taky ne. Tady nahoře byla jedna, vidím další? Ty krávo, je to vážně ona? Počkej, ještě jednou. Ha! Lag. Tamhle je nějaký světlo a tady je to hrozně... Že to je sračka tohleto. Ne, taky ne. A někam kam nezkouším.
Ty kámo, to je... To je fakt sračka, ty jo. Ale mám jí. Okej, okay, tak to ještě potřeba najít důkaz tu někde. Progres. OK, takže to je prostě druhá ťapka tohleto, jo, pro mě. Playtime. Let's go. Tak to je strašně zajímavý. Tak. Tam na sobě dokáže tak nějak, no. Vy jste říkal, že to je někde schovaná ta kazeta k tomuhle tomu lore, protože teda já ji tady fakt nikdy nevidím, ty vole. Možná za těma bednama, že by byla? Tak přemýšlel, kdybych je chtěl jako najít prostě, jo. Ty vole, nic, nic. Ještě místo si dostatela baterky, kámo, děláš si prdel? Tady nikdy nic není prostě, ale... Všechno to dopadá úplně stejně. OK. No tady jsem kámo byl a tady byla jedna z těch baterek, že jo? Nic. Taky nic. Slyším nějaký zajímavý zvuk teďka. Taky nic. No tak to je prostě asi není tím pádem, takže můžeme jít dál. OK. Tak progres, jo. Jedna, dva. Danger do not enter, ty vole. Legit za tím regálem to bylo? Ne, nebylo. Kde? Jako, za regálem je tohleto snad, ne? Takže tady někde by to třeba mohlo být, ne? No, nic tady není. No, a potom pak ještě ta druhá strana, a to je tady za tím regálem. Tady jo. Ty ve, kámo, to si děláš prdel. Ty, to je jako, i se za tloto má normální člověk najít, tak teda jsem asi úplnej blázen, to je úplně nevýrazný. Where are they keeping the huggy boxes? I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left in a sweep of this place? No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk. Right. I get it. It's a nice program and all on brand, but... It's hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't fight stupid hockey boxes! Rich. You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Less boxes, anything so awesome. Be more habitable. Is that even a word? Habitable? Nemáš náhodou baterku? Bohužel nemám, no. Taky by to bylo by to třeba úplně super, kdybych jí měl. Ale jakoby chápu, že prostě lidi chtějí, abyste se báli, že jo. Tak jdeme dál. Haló. Zavřeno. Grab to complete circuit. Počkat. Moment.
What the fuck? Drž tlačítko, no, já to držím, a nedělá to nic, taky to nechápu, teď chodí zpátky. No, tam teď kdo tak jde, jakoby já vidím, že jsem. Jo, tady je cesta, aha, jasně. OK. Takže to bude zase prostě zapínání elektriky, tohleto. OK. Tady je jednička. Mhm. Tak. Drž hajzla. Fajn. Takže tohleto je as far as I can go. Jde to natáhnout odsud, že bych to vzal ze zhora? Když takhle to pustím, stůj. Otoč se. Tak tudy. Nahoru. A teďko vezmu to odsud. Jasně. A. Ha, OK, tak toto to nejde. Možná. Možná, že by to šlo udělat takhle. OK, takhle bylo easy, tohle bylo easy. Ahoj, Nekuš. Kurva! Ach já. OK. Make a friend. Dobře. Nikdo neodejde bez hračky. To si spíš jako výhruška, ty vole. Nefunguje to? Jdeme si udělat hračku. Můžu si udělat jako školku, to by šlo. Náš founder Elliot Ludwig, tak byl vizionář, jasně. Mašinka, která vyrábí kamaráda, je jedna z nejvíc kreativních, advanced a tak dále. Takže to je vlastně nějaký stroj, který doslova vyrobil hračku pro konkrétního... konkrétního dítě, jo. Dobře, jde to nějak zapnout? Třeba takhle? Ne, nejde. Počkat. A taky ne. Jo, produkce taky nemůžu koukám, a dokonce asi ani nemusím. Tak jdeme hledat jako dál. Tu firmu koupil Elon Musk, to je samozřejmě, jo. Jaká možná, že by člověk ještě bylo třeba koupit Twitch, ty vole. Další kazeta, jo, tentokrát růžová. Jasně, to je akorát prostě. Platforma. A tady je další teďko elektrický circuit, ten akorát potom vytáhnu. Semka. A tam má nějaký box. Pojď. Jo, teď by určitě nebýde kabel na tohleto. No. Samozřejmě.
Jo, jasně, už to chápu. Takže tohle to je akorát o tom si připravit tu platformu. Přemýšlím. Jde to vzít takhle po těch sračkách. Au. Nejde. V pořádku. Čámu, že se opa založit účet na Twitch, aby měl znova partnera? Samozřejmě, že ne. To nemůžu udělat někdo. Jako bylo tady pár takových chytráků, kteří to zkoušeli, ale oni ty samozřejmě vždycky ty Twitch po nějaký době chytí, protože ty si pořád posíláš necháváš někam posílat prachy, že jo? Haxna v hajzlu. Regenerace easy. Já, to vypadá kámo jako strašně jednoduchá hadanka tohleto, ale jak to sakra udělat tak, aby to vyšlo celkově? No. Toto je jasný a teďko potřebuju vytáhnout tu platformu dál. Jo, jasně, už to vidím. A... Takhle a já se pak vrátím. Tady přitáhnu. Pojď. Ha, proč to nejde? Proč to kurva nejde do píči? Tak se otočím? Teďko? Tak. Proč to kurva nejde? To snad není možný normálně. Jo, takhle, vy to můžete brát jakoukoliv barvou. Tak to je, teď už to je najednou jednoduchý. Tak, znova. Zpátky. Teďko se vrátím. Obtočím. Projdu. Položím. Proč to nefunguje do píči? Bože, co to je za mrtku tato hra, ty vole? Bože, to je takovej odpad. Co to je? Za retardit hádanku. Teď, ruka jedna, otočím se. Ty jsou tady dvě, aha. OK, to jsem nevěděl. Toho jsem si bohužel nevšiml. A... Možná na základě toho jsem udělal... Kámo, to je moc dlouhý, vole! Potřebuji já vůbec zapnout ty sloupy? Ne, možná, že nepotřebuju, ne, ty bláho. Co jsem kurva udělal špatně, dejte úplně banální tohleto. Otočíš, vrátíš se zpátky, ne? Takže to je takhle. A to je celý. S tím, že já potom nepotřebuji tuto platformu, už to chápu. OK, dobrý, takže tudy. Du. Ruka. Ruka sem. Návrat. Ha! A... Mě se zacuchal ten... To si... Do píči. What the fuck? Pořádku? Tak, zpátky, jo? Takže... Už dost, jo? Takže... Spoj jedna. Spoj dvě. To asi prošlo, VHS-ko tu někde leží. Ty kámo, tak mi má jezet nikde, protože já ho fakt nevidím. Tady je akorát vypínač.
Udělal jste takhle než Vojtěch, a tak samozřejmě, že jo, tak Vojto není tak kvalitní. No, kvalitní. Je by to jako tak zkušený hráč jako já. Na té první rampě to někde teda je, dobře. Ha. To jsem teda zvědavý. Teďka budu samozřejmě jako čurák hledat 2 hodiny tu VHSku, že jo. Ta úplně první, jak se jednou potáhnul. No to je jaká platforma, ale. Vlevo? Za tebou. Ty vole, kámo, já fakt přísahám, že tady nikdy nic není. Já bych fakt potřeboval na tohle baterku normálně. Dobře, stojím. Kde? Stěna vlevo? A ty tam nic není? Je přímo tady na té stěně, jo? Kámo, tady nic není. Taky ne. Má být růžová, že jo? Píči, to by ale musela být strašně jakoby dobře vidět tohleto. Růžová kazeta na stěně, to musí být vidět. Takže možná, že to je tato stěna tím pádem. Aha, tady je. Píči, to je fakt absurd. Lol. So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory? Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back. Okay. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. But your body just gets older and older, and then you die. Poof! Scary. Human bodies just can't stay young forever. Positivní zpráva. There's things though. Like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something. Right? Alright, I think we're getting a little off track. Okay. Musíš to tam pročistit jako Mr. Proper. Haha, ty vole Mr. Proper. To už podle mě tady dneska půlka zoomerů, včetně neví, kdo to je, mám takový pocit. Tak. Tečko. Tohle by mělo být už zaplý. Aha. Tak počkat. Tady pořád nic nefunguje nikde. Power on. Zastranej vlak, ty vole! Do píči! Bože! Tak. Takže, to funguje? Tak, čas, ty kočky. Skvělý. A to je všechno? Tak.
Čau, Kelebene, děkuji ti, brácho. Vytvořnu kočko, holku, snažím se. Pracuji vám nějak dlouho toto tam. A, toto? Výstupní kontrola. Máme kamaráda, čo to je? Kočička. Skvělý. No batteries without a toy, jakože ji mám položit sem. To je accepted, jakože mi jako vezmou. Aha, dobře. 0,5 stav only. Dobře. Skvělý. Zavřená, jo? Okej. Toto je jakoby celkem takový what the fuck moment, no. Aha, výborně. Kámo, tak to jsem... To jsem jakoby fakt neočekával. It's not your time. Get up. Fuj. Tak, teď se to dá spustit znova. Yes. Říkám, jak mám pak do prdele běžet nahoru? Teďka je dole. Jasně, takže tudy. Co tam bylo? Don't? Don't fall. Super. Běž, já se snažím. Aha, výborně, a jsem v hajzlu. Ne! Ty kámo, to je dlouhý jako prase tohleto. Fajn. It's too early to die. Zoufám. Ludku, ty se zase bojíš takovýhlech věcí? Tak to chápu. Tak. Nevadí, že to, on to potom grouper se stříhá. Tak, znova a jdem. Třetí první pokus. Tak, teďko. Tudy a potom zpátky, jo, jasně, to je tady. Tohle bych zase rád nechtěl, toto by kámo říkat nemusíš ty. A bylo to tady? Píčo, já se prostě doslova ztratím. Já se ztratím na rovný ploše. Já jsem prohrál proti plechu. Bože můj, znova, jdem. Kurva drát už, ale normálně fakt. Pojď. Tak jdem. Mm-hmm.
Ježišťa, no kámo, ta vizáž to rozhodně není, ty vole. Tak. Ty kámo, kolik jich tam sakra je normálně. Tak, rovně a teďko, pořád rovně. Pořád dolů, a tady jsem se, teďko tady jsem se ztratil. Jo, a to je tady, danger. Ty vole, nahoru? Jo, nahoru. Já se zblázním. Do píči, to je dementní. Smrt není permanentní? Smrt není permanentní. Dobře? Tak já mám dobrý vědět teda. Tak jdem. Když už je tak je to nadlouho, kde vlastně je autorem této geniální hlášky, tyjo? Tak jdem. Já. Radovan. No kdo jiný? Tak, teďka to bylo vpravo, že jo? Jo. A tamhle. Tak a teďko tady jsem se já někde minula jednu, jasně. Pič. Já nemůžu jít rychlejc? Nemůžu. Au. No a... Ha! Nic! What the fuck? Tak jak to má kurva fungovat? Táhni, ale já táhnu, vole. A nic? Počkej, tak se asi táhla málo, no asi jo? Tak to celý znova jo. Kámo, to je pain. Musíš to chyky dá pustit? Dobře. Tak pojďme. Já vás mám připravit na speedrun. Budu tu hrozná na spaměť velkým tempem. Tak nahoru. Do píči. Yes, today. Today, today. Tak. Tak, znova. Takže ještě jednou, beru a táhnu, jo? Yes. Let's go! Nevěřím. Tak tohle byla celkem dobrá pasáž, by the way. Tak a tohle je ta popy faktory, kterou jsme viděli na začátku hry v té kazetě? Yes. Bál se trochu, hele čoče, ono je těžký říct bál, spíš jsem se lek. Kazeta, jasně. Máme. No stop, run, go back, turn around. Dá se ještě pustit ta VHS a tamhle. Super.
0006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Takže oni byste vytvořili tady nějaký prototyp a tam jste jim trochu vymkli z kontroly. Úplná klasika. No tak, let's go. Oh shit. Tak já vám jenom ty skýdy mi z toho špatně, ty vole. Ježiš, kámo, to je Poppy teda? To je ta panenka? Skvělý. You opened my case. Až takhle jako jo. OK. Takže to je takovýhle cliffhanger. Ok. Takže co, přátelé, chcete vidět kapitolu 2 dneska ještě? Za 21 subů. Já nezvládnu být takový slad, takový těch. To nezvládnu. Za jeden skromný donate, tak spustíme kapitolu 2. Ano, to by asi šlo, že jo? Ano, že? Za 5 korun, ano. Upřímně, baví tě to? A chcete nějaké předběžné hodnocení? A já jsem nehrál FNAF, takže mi to přijde celkem zajímavý. A nemůžu to porovnávat, přijde mi, že to určitě prostě má svoji cílovku. Co mi strašně vadí, tak je to, že v té hře není svítilna. Přijde mi, že jestli ta hra je primárně o hádankách, tak se fakt některé věci fakt blbě hledají. A to je jakoby, už to vidím teďko v tom prologu prostě. Ale to je celý, jako jo, za mě. Takže, jako teda jinak bych neřekl, že to je špatný, jako rozhodně. Takže stránka v obchodě. To vyšlo 2 dny zpátky, to DLCčko, jo. Ty, kámo, já jsem byl tak, koukám rychleji. Chapter 2. Let's go. Bude to maximálně na 3 hodiny, pokud jsi úplně kokot. Výborně. Takže zítra ve 2 ráno bychom mohli do hráno, říkáš. Super. Jo, já se ještě musím nalogovat na PayPal. OK. Jak se nám to čete líbí, takovýhle titul? Jakože, jak říkám, nemůžu porovnávat, přijde mi teda, že příběh je jakoby úplně, jakoby nezajímavý. No, jakoby reálně nezajímavý, no. Takový prostě úplně jako standardní. A strašně záleží na tom, jak moc bude vypadat potom asi zbytek té hry, no. Že taky jakoby nehodnotíš třeba vizáž podle jedné kapitoly, ale hodnotíš to jako celou hru. A je teda třeba pravda, že třeba ve vizáži, tak teda byly některý z mých nejlepších herních zážitků jakoby za dobu, co hrajou hry. Že tam byly fakt třeba, tam byly třeba 2 kapitoly, které byly tak dobrý, že jsem nikdy v životě neviděl nic jakoby hororovýho, co by bylo aspoň trochu srovnatelný. A teda je pravda, že to je extrémní výjimka. Tak stahujeme, jo? Stahujeme.